rodiny usilují o splnění svých největších přání. Týden trénovali a dnes se pokusí na ostrov. Přichází ten, kdo odbíjí hodinu pravdy. Petr Svoboda. Dobrý večer je takový krásný český pozdrav, který bych dnes speciálně chtěl věnovat těm, kteří prohrají své sny. Ano, prohrají, ale my všichni uděláme jistě maximum pro to, aby i pro ně byl dnešní večer dobrý večer. Na druhou stranu jsou mezi námi tací dobráci, kteří říkají, že nejlepší zábava je ta dívat se na člověka, který prohraje. Ano, je to tak. Jsou tací, ano. Ale i jim přeji dnes dobrý večer. Před časem jsme dostali velice zajímavý dopis. 5 let jsme se na studiích hledali a stali jsme se kamarády. Tak jsme si řekli, že by bylo báječné zakončit všechno nějakým zážitkem, na který bychom dlouho vzpomínali. No to přece nemůžeme pominout, takovouhle nabídku, že? Tak jsme si řekli, že do našeho rodinného pořadu pozveme partu 5 kamarádů, 5 studentů z Technologické fakulty Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Nemůžu si pomoct, ale všechno mi to připomíná studentský život. Holky, studium, vlastně ne, pardon, studium, holky, pojďme dál. Oh. Pánové, je tu někdo? Všechny pokoje, ahoj, já jsem Petr Svoboda. Petr. Antonín Chymiak, Petr Hvizda, Radim Pavlík, Pavel Nevařil, Petr Pavlíček. Zanedlouho z nich budou inženýři a doktoři přes materiály a plasty. Jdou do toho a všichni mají jedno a totéž přání. Vyhrát kvalitní notebook a společnou dovolenou, na níž by se společně rozloučili se studentským životem. Jak vás napadlo přihlásit se do hodiny pravdy? Kámoši jsme už těch 5 let a ta hodina pravdy v podstatě mohlo být takové vyvrcholení nebo zakončení celého toho působení, možná pro některé vůbec ve Zlíně a každopádně na kolejích. Hezký zážitek nakonec, to chápu. Když vyhrajete. A co když prohrajete, kluci? Tak to je dobré, že spolu nebudeme. Rozjedete se a bude vystáno, nebudete se to muset vyčítat. Tak pojďte se podívat na úkol. Pojďme všichni ven. Takže přímo tady před kolejema vám představím 2 kluky, bezvadný. Ten levo, to je 3násobný mistr světa ve footbagu. Víte, co to je footbag? Vy nevíte, co to footbag? Tohle je dokonce předseda footbagové asociace, nebo prezident dokonce možná, nebo jak bych to nazval. A vy nevíte, co to je footbag? Úkolem je footbagová sestava 4 triků. Kopání špičkou se zastavením a obtočení nohou, pak kopem ze špičky na špičku předá soutěžící hekisek partnerovi. Cestou míčku řadou footbagistů zpět se předvádí kopání inside, v Česku se říká placírkou, a flying clipper neboli kozlík. Po něm se míček chytá do ruky a hází následovníkovi na nohu. Všechny figury, kromě poslední, se provádějí každou nohou, tedy nejméně 2x. Soutěžící mají dohromady možnost 1 chyby. Při chybě opakuje aktuální soutěžící aktuální trik. Pokud dojde k chybě při přehození mezi soutěžícími, opakuje se přehoz. To je celá sestava. Tomáš Tyrpekl a vaše Klouda vám ji předvedli a teď bude na vás, abyste se ji naučili. Samozřejmě vám tady taky necháme ještě kluci kameru. Tomu nejvyššímu, když stojíš na stopínku, to dám tobě. Ale úkol budete dělat samozřejmě všichni za sebou. A za týden se těším ve studiu. Naschle. Ahoj. Ano, takhle jsem se rozloučil před školou a takhle uvítám 5 študáků a kamarádů tady ve studiu. Pánové, prosím!
To je odezva, vidět, že tady máte hodně fandů. I dámy taky, no, dobrý kluci, hezky jste si to sem přivezli. A co? Úkol, jak se dařil? Našli jste nějakou technologii, Pavle? No, zpočátku ne, ale pak to přišlo a... Jo, přišlo myslím, to? Že jsme to vychytali. Věděl, co pro tebe bylo nejtěžší? No tak asi jak jsem musel ten míček, on byl v takové krabice, tak to šlo sladě se rozbalit. Aha, jasně. A pak už ty triky byly v pohodě. Ty by si to mohl celý komentovat, to by se mi líbilo. To by bylo bezvadný. Radíme. Ty jsi vlastně nejstarší z té party, tak co ty mladěši dělali v tom týdnu? No tak my jsme se tak drželi navzájem. Drželi jste se? No, psychicky. Za ruce, já. A my jsme si na začátku pojmenovali každý ten trik. Počkej, to je nějaká bota na mě. Ne. Co to znamená, Tondo, přiznej barvu, co to je? Tak každý ten trik vlastně, jak se jmenuje, tak máme své vlastní názvy, aby se nám to líp zapamatovalo. Já nevím, kluci vám to mohli začít říct, tak třeba Pavel. Třeba ten přehoz z nohy na nohu, no. To byl takový úsvit, to našel vůbec začátku, tak jsme ho nazvali slunečník. Ah! Slunečník pravá leva. No tak pokračujte, pánové, potom, no. Potom vlastně jsme začali házet to z nohy na nohu, ale obkráčet to ještě. A ale možná budete znát, ten jsme nazvali větrník, protože to ze začátku docela velký vítr. A co trik měsíčník? Jak vypadá? To já bych řekl já, tak to je vlastně, když se to kope tou vnitřní stranou nohy. A měsíčník jsme ho nazvali, protože na jeho dokonalé zvládnutí bychom potřebovali měsíce. Tak já si teďka tipnu, jaký by mohl být další název, jo? Třeba mrakomor. Máte mrakomor, kluci? No, jo? To věděli. S tím jsme bojovali vlastně nejdýl, ale nakonec jsme ho taky zvládli a porazili ho vlastně. To je těžký soupeř, ano. Tak jsme ho pojmenovali Mrakomor. A jak, který to je z těch triků? To je ten poslední vlastně. Ten za zadama. Aha, takže teď jsem ale trošku zmatený, jeden mi tam chybí, takže... Ale já si myslím, že tento Mrakomor, či jako z toho? Mrakomor. On by se mohl volat jinak, protože ten hakisek nám letal úplně všade, tak mohl by to být i všude byl. Všude byl. Všude byl, to je někdo jiný. No ale dobře. Hezky, ale já se ještě podívám, co jste natočili. Teďka srandičky stranou. Ukažte se. Právě se blížíme k největšímu hakisakovému středisku u nás. To je specialista na hakisovou obu, oblečení a doplňky. A toto je Haki Street. Je vidět, že to chce novou, profesionální hakisovou obu, takže jdeme nějakou koupit. Jdete. Takže po prvním nákupu vyměnili.